Arma bit. To pár metrů. Ty ho, ty máš víc, jo? A pojďte, kluci, trošku zrychlíme. Ne moc, trošku zrychlíme, pojď, pojď. 45. Jste v půlce, pojďte. Tak jak na procházce. Minuta. Pojďte, poslední půl minuty. Zrychlete to, zrychlete to. Pojď, pojď. Pojď. Přidej. Už vydržíš tu chvíli. Minuta 15. Cože? A odpočítáme. 10. 5. 4, 3, 2, 1, konec. Tak výborně.